Spadla tam dolů, to je taky blbost. Ne, to totiž takhle nemůžu, mám... Zajímavý den večer, co večer? Dobrý. Příležitostní hostinec, no možný, že to je. No, jasný, taky, jo. Ale jen jako s ubytováním, ne? No to je jako hostinec. Tam mají bobří hrát? No, tam za veště. Na těch kajakách podle mě jedou.